Yes.
věřní, žádné více odpolení. Nardech víře, ta sladká, nardem voní může hladká. Jmenuje se Magdalena, není svatá jen žena, ale Lulia. Jak studní se bývá, žena zámkem z kosti unamčena, přijde poutní zvíra, jízdí podžalá, zpětně prýzní, žízeň tíží Magdalena, není svatá jen žena, ale Lulia. Ona je hrozně náruživá. A to vidíte všichni, jak je náruživá. Vidíte to? Tam je náruživá ještě víc, vidíš to, Davide? To má nějakou pavučinu nebo co? I s pavoučkem. A já hraju fotbal, abyste to viděl, jako já jsem takový chlapský, já ti něco ukážu. Ty to umíš, Bátě? No neumím dobře, vyfouklej, víš, ale kdyby nafouklej, to byste něco viděl. Já půjdu do prdele s tím, a s kanou. Hrouška, chci udělat rozhovor. Ano, prosím. Můžu se vás zeptat, jak se vám dneska líbí vánoční představení? Vánoční představení je příjemné, hezké a navozuje přesně takovou atmosféru, kterou bychom si v tento čas přáli. A Drahuško, co nám ještě zpíváš vánočního? Vánočního? No, já myslím, že koledy, to budeme zpívat všichni. Jo, koledy, Drahuška, hned koledy, jo, na ní to děložně. Tak dobře, tak budeme poslouchat koledy. Vidíte první transsexuální lesbičku, co nám povíte? Nic. Jak se vám líbí dnešní představení? Jo. Nám chceš nepovídat, že nejzajímavější. Děkujeme.